U mikrofonu David Štumér, kapitán florbalu Ústí. U mikrofonu David Štumér, kapitán florbalu Ústí, jak by si hodnotil utkání proti florbalu Chomutov? Vyhráli jste 9-7. Utkání nahoru dolů, úplně jakoby zbytečně. Dělali jsme množství individuálních chyb, které nás vlastně stály ty jednoduchý góly, které jsme dostali. Naopak na ty góly v začátku jsme se moc nenadřeli, pak už spíš jo, pomohly nám i ty přesilovky proměněný. A jak říkám, no, vyrovnaný utkání, myslím si, že kdybychom hráli víc v klidu, víc na balonu, jednodušej a dělali to, co jsme měli, posouvat rychle přes to střední pásmo, ty balonky a chodit hodně do té brány, tak že by to dopadlo podstatně líp pro nás. Komu to vás možná zaskočil těma dvěma rychlými góly v první třetině, kdy jste prohrávali 0-2, pomohly vám i ty góly v oslabení, rarita, dali jste dva góly v oslabení hnedka za sebou vlastně. Tak určitě každému týmu si myslím, že pomůže, když v oslabení nějakého toho góla dá. Plus, jak jsem říkal, nám vyšly ty přesilovky, takže určitě jsme rádi, že tady v těch početních výhodách i nevýhodách jsme nějaký ty góly dali a určitě to bylo jeden z momentů, který nám pomohl k tomu vítězství. Může vám tohle z toho utkání napovědět i v tom, jak bude vypadat play-off? Nevím, jestli napovědět, teďka nás čeká těžký zápas v Praze na Black Angels. Tím, že ta tabulka je takhle hodně vyrovnaná, tak potřebujeme každý bod, takže bude záležet hlavně na tom dalším utkání a pak v posledním kole doma s Náchodem. Tak jo, děkuju moc. Jo, taky.